teď přichází to hlavní! Ježíši Kriste! OK, jdeme to pustit. Ty krása, co to bylo? Chceš mi říct, že když takhle trefím víc brawlerů naraz, tak mám ultinu na pořád? Kámo, tohle je tak broken a to není normální toto! To vážně chce Brawl Stars vypustit něco takovýho? Sledujte video až do konce, ať uvidíte, co legendary Kenji je zač, protože toto musíte vědět, toto nechcete potkat jen tak. Jo, a teďka v pátek se spolu vidíme. Budu totiž na Back to School akci v Praze v nákupním centru Arkády Pankrác. Budu tam s vámi, takže pokecáme, bude tam prostor na otázky a taky autogramy a focení. Budu tam od 14.00 až do 18.00. Bude tam totiž i prodej merče, nějakých novinek, takže si můžete zakoupit merch přímo na místě, který vám můžu podepsat. Takže teď v pátek 38. od 14.00 do 16.00 tam mám bejt, ale budu tam s vámi až do 18. Vidíme se v Praze Arkády Pankrác. Doražte. Jsem si kopl nabíječky. Dámy a pánové, chtěl jsem jenom říct a poděkovat, že všem, co jste mi předtím dávali dárky na to video, kdy jsem rozbaloval, tak ano, postupně to tady, už jsem snědl Skittles, čokoládu, sušenky, takže díky moc, vždycky se tím úplně nahypuju tady na video, abych měl energii, takže díky moc všem, kteří mi takhle jste něco dali a vlastně můžete za to, že jsem ready na videa. Na tenhle sneak peek se mega těším, protože máme tady legendary brawlera Kenjiho. Lajkujte tohle video, pojďme hypnout 10 000 lajků a taky si zakliknete odběr, subscribe dole pod videem, pleskněte to tam, ať se přidáte do naší komunity. Kenji je nová postava, úplně chytám vibe toho samuraje. Já ve studiu nemám žádnej meč, chápete to? Nemám žádnej meč. Jediný, co ve studiu mám, je tohle. To jsou jediný meče, co tady mám. Sakry. Ano, samurajský meč jsem za svoji YouTube kariéru nesehnal. Zapamatujte si, že na konci tohoto videa bude další video, který určitě musíte vidět, protože tam odhalím strašně moc věcí. OK, tady jsme s Myšákem trošku někde jinde, jdem se zavrtat do země a vylejst někde. Razíme nahoru a jsme tady. Přesunuli jsme se do oblasti Kenjiho. Ale než přepneme na Kenjiho, tak tady musíme vyřešit jednu věc, protože mi někdo z vás napsal tady ten komentář. Přijde ti tohle jako krtek. Tady je to reálně napsaný. Mou is a blind rat. Mou je slepá myš. Takže krysa nebo myš, není to krtek. Čau krtku. Teda myš, ježiš. Je to tady, dámy a pánové. Oh my god, nová legendárka je zde. Kenji, dneska si ho tady vyzkoušíme, ale musím tohle říct prostě, protože mi někdo psal dolů komentářů fake Brawl Stars. Tohle je předběžný přístup jenom pro kreatory. Mám to proto, abych vám to mohl v Česku a Slovensku ukázat. Takže toto je přímo předběžná aplikace od Supercellu, od Brawl Stars. Takže díky tomu, že sledujete, můžu vám tady ukázat právě novýho legendary brawlera Kenjiho. Takže jdeme na to, žádnej fake to není, žádný fake aplikace nepoužívejte. Tohle je na to, aby jsme se podívali, než bude ve hře. A je to úplně na konci legendárek. Takže 12. legendárka, pokud se nepletu. Ano, ano, je to tady. Hohoho, Kenji. Assassin, jo, pozor. Takže the highly skilled sushi chef has a awesome life running. Pardon. Running to přišlo. Jak kdybych slyšel running sushi. Oh bože, mám hlad. Running his restaurant in Star Park, but it feels like he's trying to hide something about his past. Though his sushi tastes so good, nobody cares. Takže tenhle hodně naskylený sushi šéf, neboli sushi jakoby hlavní kuchař, že jo, když tak máme, má super restauraci ve Star Parku, ale přijde jakoby něco skrýval ze své minulosti. No, ale nikdo to neřeší, protože jeho sushi prej chutná strašně dobře. Takže jo, tohle bude týpek, který nám ve Star Parku bude dělat sushi. Mám ho na 11. power levelu, má 7600 životů, movement speed very fast, ještě aby ne, když je to assassin, že jo. Kenji basic attack alternate between a dash and slash. On má dva různý basic ataky, což je extrém. Dash deals damage to all enemies in a straight line and slash deals damage to all enemies in a wide area in front of him. Takže první je, že skáče dopředu, dává damage, druhé je, že seká před sebe a dává damage. 1000 damage má na dash, na slash má 2000 damage. Very fast reload speed, range short. Rychle se načítá, short je jakože na krátkou vzdálenost. Má tady nějaký trait? This brawler regains health with every attack that damage an enemy. To si děláš srandu, kámo. On získává životy za každý útok, který dá do enemáka, takže jako Edgar, že se healuje jako za damage. Super slashimi! Slashimi, to je dobrý. Kenji targets an area with precise slides, dealing heavy damage and gaining invulnerability for the duration of the super, aha, takže on targetne nějaký místo, dá to damage, jak prase určitě, a potom ještě navíc se nemůže ho hitnout, takže vy ho nemůžete sundat v momentě, kdy dělá ultinu. 2600 damage,
long range. Teshi dash. Kenji basic attack only use dash. OK, takže tímto gadgetem se jenom dashuje dopředu, když ho použijete na 3 vteřiny. Další je Hosomaki healing. Kenji instantly heals 75% of damage taken over the last 3 seconds. Takže on tímhle gadgetem si vrátí 75% životu, co dostal za poslední 3 vteřiny. What, teda co ztratil? What the heck? OK, tak to začíná být dost ulítlý tohle. Studied the blade. Slashimi slides have 30% longer range, takže jeho ultimátka má o 30% delší prostě oblast, na kterou se to dává. A potom je tady Nigiri Nemesis. After avoiding damage for 5 seconds gets 90%. Kámo, tak napřed grgám, teď škytám. Gets 90% damage reduction from the next enemy attack. Takže potom, co 5 vteřin nedostal žádný útok, tak potom 90% damage reduction, takže on dostane jenom 10% damage od enemy, takže on když, 5% nedostává damage, tak potom jako když mu dá někdo třeba Dynamite ultinu, tak dostane jenom 10% z toho. What? No tak je to přece samuraj, ale uvidíme. Plně mě se baví, jak se tam ukazují to few moments later, nebo to, jak je z toho SpongeBoba. Jo, já tady jak si mám ještě vylepšení na něj, oh my god, takže s tím nemůžem počítat, ale počkej, okej, aha, já jsem teď úplně zmatý, já jsem myslel, že takhle jenom skáču, ale ne, jsou to dva útoky, takže toto je jak Mortis, skok, ale potom další je takhle, že to útočíte, ty kráso, okej, tak pojď, nice, nice. OK, docela rychlý, musím říct, že mega rychlý, i ten speed docela rychlej a i to útočení, jako čtvrtý mám hnedka snad skoro dočtený, jako prostě dávám ty tři, jenom se pohnu a hnedka tam mám další, OK. Teďka když dám gadget, tak bych měl jenom dashovat jako Mortis, kámo. OK, ty kráso, a dal jsem snad 4, ne? Jdeme na to ještě jednou, hop. Ty, já myslím, že 5, já jsem dal 5, kámo, já jsem dal 5. Oh my god. Ale teď přichází to hlavní. Ježíši Kriste, držím ultinu. Proč to tady doprava dává takovou malou možnost? Jo, ono to dál nejde, aha. Takže ono to nejde úplně ke stěně, takže větší možnosti mi to dává takhle dopředu nebo dozadu, protože tam je potom stěna. OK, jdeme to pustit. Bum. Ty kráso, co to bylo? Tam letěla nějaká ryba, počkej, automat. Bum, ryba, bum. Ty kráso, to dává dvojtej damage. 2602krát. Kámo, hlavně tu ultinu. Bum. Já ji mám skoro načtenou, když to trefím. Bum. Počkej. Chceš mi říct, že když takhle trefím víc brawlerů naraz, tak mám ultinu na pořád? Představte si, že jsem ve 3v3, jo? Dám ultinu třeba na dva brawlery. Bum, a mám ji znova, kámo, hnedka. Tak to nene. Kámo, tohle je tak broken a hej, já nevím, co to udělá v solo showdownu a duo showdownu a další 3v3, ale půjdeme si to zkusit. Joj. Vzal jsem teďka ten větší range, jo, tu star powerku a vypadá to, že to je asi větší. Kámo. Tady bych měl vyhýlovat 75% životů, který jsem dostal za poslední 3 vteřiny. Takže samozřejmě on střílí docela pomalu, takže to nepůjde vidět úplně, ale zkusím to kliknout. 705. Střílel pomalu, ale tady mám tu star powerku, kdy, jo, kámo. No, fakt jenom 10% dostanete, když 5 vteřin nemáte žádnej damage na sebe, tak dostanete shield a máte 90% shieldu, což je uleťácký. OK, dámy a pánové, máme tady Brawl Ball, jo, jsme proti botům nastavení, ale teďka tady potřebujeme vyzkoušet, jaký to bude? Co to bylo? Pojďme to zkusit, ultina! Oh my god, co to bylo? A ještě navíc, jako já jsem tady trošku silnější, protože mám ten boost, jo, ten SpongeBobovský, ale kámo, co se to děje, pojďte sem. Pojď, ultina! Bum! Mě normálně baví na ně čekat a potom dávat ultinu v moment, kdy už nemají ten in. Oh my, a znovu mám ultinu, hnedka! Co tohle je, pane bože? Další! Ježiši Krista, to můžu spamovat! Jo, a dostal jsem gold, takže teďka se musíme jít soustředit, ale kámo, what the heck? Ježiši Kriste, pane bože, co se to stalo? What? Kámo, tohle není dobrý. Tohle vážně chce Brawl Stars vypustit. Ještě jsem se dohýloval. Ježiši, jak si pohraju se On se prostě ještě healuje na ty útoky, že jo? Já mám ještě navíc 90% shield a potom mám ještě gadget, kterým se healuju. Kámo, tohle je legendárka se vším všudy. Teď jsem to třeba myslel, když jsem nedal automatické, jo? Ale teďka ho prostě dám.
Ani nebylo potřeba. OK, jdeme na to v solo showdownu. Tady jako jsem zvědavý, jak to půjde. Bednu bychom měli ničit vlastně tak až ale na 5 hitů. Pokud to budou samozřejmě silnější bedinky, ono totiž to dá na první 4 6 tisíc a potom potřebujete ještě. No, takže 6 hitů dokonce. OK, ale teďka s dvouma powerama už bychom mohli něco vymyslet. Tady máme opičáka. Ty kraso, to bude fakt jako dobrý i v tom movement speedu, protože takhle bum, bum, já to teďka nechci brát ty bedny, aby jsme měli trošičku jako podobnej styl fightu s těma enemy. Pojď, teď jsi tady, hop, kámo. Hele, věc je ta, že já mám ještě na sobě ten boost, jo, ale teďka, pojď, ulti, bam, bam, kámo, bum, ježiši. Od svého pičáku, já tě doženu, já mám taky déše. Prosím vás, takhle funguje ta převracečka u toho SpongeBoba, jo? Ta dává strašný damage, já nevím, co se to teď stalo. Potřebujeme rychleji k bedně, jako když to dělá Mortis, ale potom... potom ale nemám tolik damage a útoků samozřejmě, takže to musím nějak vymyslet. Pojďme na Gaila, jak to půjde s Gailem, ještě se healuju, kamo, já mám plný životy a to do mě útočil borec. Já se prostě healuju útokama. Tak, teďka tady máme Franka, to bude to už zajímavější. Pojď, hop, pofajti se mnou. A ten bude zdrhat. Ježiši, já jsem ani nemusel tu ultinu dávat. Já bych chtěl dostat tady od Shelly nějaký damage. Pojď, dej mi damage. Tak, a teď mě zajímá. Kámo, já se healuju i z beden. Já se healuju úplně o všechno. Edgar se přece nehýluje z beden, ne? Edgar se, mám pocit, nehýluje z beden. Ulti! Nemůžete mě hitnout, když jsem v ultině a ještě se healuju! Já jsem se ještě healoval v té ulti snad a já ani nepoužívám ten gadget na to, abych si dával heal zpátky. Kámo, čumte na to, já na ně můžu jít prostě sám. 1v3, rozsekám tady takhle. Pojď, další ultinu mám načtenou, jak to tam rozsekám víc. 8-bita tady rozsekám, další ultina, 8-bit je tam v keři, rozsekám ho... What? Jako takhle, dámy a pánové, já tady hraju proti botům, takže když budeme hrát my, tak je potřeba se od něj držet dál. Ale jak to chceš dělat, když on se dashuje a dává... Já jsem mimo. Čum? Já si healuji o ten turret. Tak jo. 1v3. Ulti někam do prázdna. Tam jsem sundal broka. Pojď. Kámo. Co jsi? Já na to jenom čuměl a prostě jsem neměl slov. Tam je strašně moc damage a strašně moc healů v jednom. Tak pojď, teď vás tady mám všechny tři. Tak pojď, ježiši, co to bylo? Co to bylo, další ultina? Bum, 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 bum! To není normální toto. To vážně chce Brawl Stars vypustit něco takovýho? Ulala, dámy a pánové, jdeme do duo showdownu. Tady si myslím, že to bude taky mega efektivní jako v 3v3, když budeme dočítat tu ultinu. Jako já jsem nad tím přemýšlel a prostě... Tady je strašně moc životů, tady je strašně moc healů, strašně moc damage. Já jsem si říkal, tak kouknu, že ten vlastně má třeba aspoň málo životu. Ne, on má všeho hrozně moc. Čumte na to, jak jsem tady jako chodil jen tak. Tady jsou jako vymaxovaný postavy, to je prostě, je to takový zvláštní. Co jsem ale zjistil samozřejmě, tak ultinou se nemůvujete na jiný místo, takže potom prostě vždycky jste tam, kde jste byli. Kámo, takhle to budete sekat podle mě všichni. Ta postava bude strašně strong, já si myslím, že tam přijde strašně brzo nerv a bude to úplnej úlet, ale prostě je to legendárka. Legendárka si to za mě zaslouží jako takovýhle bláznivý věc, jo. Ale počkejte, teďka zkusím dostat co nejvíc damage a vyhýlovat se a jít potom po nich. Tak, damageujte mě, boti. Pojď, já po vás útočím, střílej do mě, dělej, vystřel tak a dám si gadget a mám 3000 životů. Omega! Ještě tady mám samozřejmě invis a ten mega speed a damage a všechno prostě díky tomu SpongeBobovi, ale. Kamo, tohle jako začíná trošku smrdět tím, že to bude něco, jak když vypustili Edgara pro všechny. Je to hodně silný, ale je to legendárka, musí na to dbát, když vyšel kit. Nevím, jestli je to silnější, jak když vyšel kit a jak tam stakoval ty ultiny, to si zas nemyslím. Myslím si, že mu přijde nějaký nerv, ale že to bude hodně strong na začátku, to určitě, to jako bez debat. OK, takže Kenji je tady, bude i se skinem potom takhle ve hře, měl by ale přicházet až v říjnu. Možná s ním ještě něco do té doby udělaj, uvidíme. Ale jo, teďka nám samozřejmě, i když možná v září, že? Na konci září až myslím. Teda už, protože Moe nám vychází teďka, pokud jste neviděli minulý video, tak se určitě podívejte. Nicméně už do hry přijde, tak určitě mějte kodestro v shopu a buďte ready, protože Kenji bude naprosto brutální. A podívejte se na nový video, který vyšlo dneska ráno. Velmi důležitý video, na který musím říct, že jsem za který jsem velmi rád a podívejte se, je tam odhalení hrozně moc věcí, jak mýho dne, tak tajných otázek, běžte na něj, koukněte se na to. Mějte like, mějte odběr, pro dnešek všechno, vidíme se příště a běžte se podívat na to video. Čau, čau!